Polyworks Inspector 2024 přináší snadnější používání CMM strojů bez složitého programování pro opakovaná měření více kusů bez použití CAD modelu. Plánování měření začíná učícím režimem, který zaznamenává všechny informace z měření prvního kusu. Při měření prvků se všechny ručně nasnímané body a průjezdní jídina body zaznamenávají. Nasnímané body povrchu můžete přímo využít pro měření délek nebo vzdáleností. Proces je flexibilní a umožňuje rovnoměrné rozmístění bodů a přizpůsobení ostatních parametrů měření. Při opakovaném měření se objekty snímají automaticky v pořadí, které vyhovuje vašim potřebám. Chcete-li dokončit inspekci, jednoduše zadejte nominální hodnoty, vytvořte protokol a využijte možnosti zobrazení výsledků pomocí kontrolní náhledů. Vyzkoušejte efektivitu systému Polyworks při měření na CMM stroji, ať už s CAD modelem nebo bez něj. Stáhněte si Polyworks Inspector 2024 na stránkách My Polyworks nebo nás kontaktujte, máte-li zájem o předvedení.